Dobře, naposled pro vás. This is what dying feels like. Whoa, you really, there's like white, there's like only white in the lens. No. Koukal jak bulhár do mlátičky. Čumí jak bulhár do mlátičky, ty vole. Tak borci, já si myslím, že dneska to bude hodně zajímavý. Ale hodně zajímavý. Dneska rozděláme každému 1000 korun tady v Ústí nad Labem. Ty už vůbec ne. Tak borci, ukážu vám kung fu. Si to poserete. A dáme ještě piječko. A pak pojedeme do svý vily v Praze. Kde mám svýho šoféra? Kurá. Tak, borci. Nastavuju to teď. Kolik ukazuju prstů? 4? 4? 4 no. Kolik stojí ten teleskop jeden? Teleskop? No, tady ten mluvím. No tak za 500. No, bráho chce, mohu si koupit, no. No. Foru prodávaj. Ve foru, jo? No. Kaši? Ukážu jednu fintu, jo? Ještě jeden? Tam každý taky, tam jsem taky, tam. Já jsem včerejší tady. Jdeme z toho. Ano, jete. Ano, Luka. O, dobrý. Jdeme sami do Magna. Já streamu. Dobře, že můžete. A ukážu se pořádně. Jo, Vyško vždy říkala, že jsem hubený a musím jíst, to říkala i moje. Že se mi ze mě vyroste jednou pěkný kluk. A budu mít holek, kolik budu chtít. No, v jedný věci měla pravdu. Že ze mě vyrostl pěkný kluk. V tý druhý nevím. Paprika, sladká. Šunka. Slaninka. Tak. Ty vole, atentát jebej. Co mi obližujete? Ticho! Mě budete mlátit. Holky jsou jako oheň. Nebo klacky v ohni. Schořej a máš z nich popel. Popel jakoby vyprášíš do vzduchu a nemáš nic. Mám jednu věc, borci. Ty kus, já jsem čurák. No tak jsem čurák, no. To nenapadlo. Je to nenapadlo. Fyzik Jirka Tychová, kameny pětitunový. Asi sem to mám dát. Je protože ten tác je, já už vím, co musím udělat. Ne, to jsem skurvil. Počkej. Kurva!
Jaj. Co mám teď dělat? Ne! Borci, taková finta, jo? Já nemám totiž sůl, takže jak osolit rejži, borci? Když nemáte sůl, zapomněli jste si, dáte kolu, protože v tý je hodně soli. Listu. Ne. Cimno! Nevadí. There you go. Pivo. Papriku? Paprika tam je. Ty vole. Bílé pečivo. Prosím o popsání této věci. Bílý pečivo. Tak, říkej, prosím. Mluv. Ty pičo! Gargamelovo karbonátky, more. S příchutí ohně. Ale vypadá dobře. Not even bad. Jaký musím jíst, ale? Ne, ne, stop. Ještě je čas. Dneska byl zachálku. To byla dneska super chálka. Halaba! Já jsem kakat. Je zle. Cítíš pořád? No, že?